Pražské městské státní zastupitelství nedoporučilo ministerstvu financí zveřejnění zprávy Evropského úřadu pro boj proti podvodům OLAFu o vyšetřování farmy Čapí hnízdo. Po prostudování státní zástupce postoupí policejnímu orgánu. Zpráva bude zařazena do vyšetřovacího spisu. Zveřejnění by podle nučí žalobců mohlo ohrozit trestní řízení. Nejen o tom bude dnešní interview plus mým hostem je nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman. Dobrý den. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Interview plus. Pane doktore, proč by neměla být zveřejněna zpráva Olafu o čapím hnízdě? Víte, ono je to trošku úsměvné, já začnu ze široka. <kly> Orgány činné v trestním řízení se řídí vždy zákonem při svém postupu. Když jsem sledoval to, co se stalo, když požádal, požádal policejní orgán a státní zastupitelství o vydání poslance Babiše a Faltínka k trestnímu stíhání, tak se strhla, řekl bych, mediální mela a z velké části, z velké části média říkali, ano, je dobře, že organičné v trestním řízení postupují tímto způsobem, aniž by, aniž by kdokoliv znal spis. A tam musím říct, že tam bylo postupováno na základě principu legality a oficiality. To znamená tam, kde organičné v trestním řízení se hodnověrným způsobem dozví, že byl spáchán trestní čin, musí vést trestní řízení a tam, kde je důvodné podezření ze spáchání trestného činu, musí zahájit trestní stíhání. To je jeden princip trestního řízení. Pak máme druhý princip trestního řízení, kterým je neveřejnost přípravného řízení trestního. Teď jsme v přípravné fázi trestního řízení. To znamená, že jeli... Určitá věc zařazená do trestního spisu a použita jako důkaz v trestním řízení, bude používána jako důkaz v trestním řízení, jak jsem vyrozuměl od kolegy Šarocha, tak v tu chvíli to není věc, která by se veřejně prezentovala někde. To znamená, jde o to, že orgány šedé v trestním řízení se řídí zákonem jako celku. Jako a... celkem. To ne tím, co se, co se kdy hodí, co se kdy líbí. To znamená, že nemohou být zveřejněny ani nějaké dílčí závěry nebo třeba z, zpráva Olafu jenom ta závěrečná zpráva nebo ty závěry Olafu? Uh, já si myslím, je to na no, dozorovém státním zástupci, ale já si myslím, že v tomto směru postupuje velice správně, poněvadž prostě uh, za prvé tu zprávu dostal včera, za druhé si ji asi musí prostudovat také. Za třetí, já tam osobně nevidím také důvod pro to, aby se v současné chvíli, na, v, podst v podstatě počátku trestního stíhání, zveřejňovaly nějaké dokumenty. Je to neveřejné trestní řízení. Ale Olaf nic nevyšetřuje, nebo nemůže rozhodnout o vině či nevině. On vydává nějaká doporučení národním orgánům, je to tak? V obecné rovině, a teďka od toho odhlednu, od této zprávy, v obecné rovině to vypadá tak, že za prvé, a byl na to velice pěkný článek minulý týden, tuším, pana profesora Jelínka, který velice pregnantně vysvětlil, co dělá vlastně Olaf. To znamená, Olaf má a, tři úkoly. Za prvé, a všechno se to, dva, dva zásadní, si, se vlastně točí kolem zneužívání evropských peněz. To znamená, první úkol je, řekněme, kontroluje výdaje, kontroluje dotace, tak jak je používají členské státy a vede. A musíme si uvědomit, je to administrativní šetření, není to trestní řízení, je to administrativní orgán, ten, ten Olaf. Za druhé, Šetří nesrovnalosti i v rámci evropských institucí, to je také důležité, a za třetí provádí případně i určitá personální šetření vůči funkcionářům, vůči funkcionářům Evropské unie. To jsou základní tři úkoly, které, které Olaf má a je proto nadán velikánskou mírou nezávislosti. On je nezávislý jak na komisi, tak na radě. Ten, no, ten Olaf. A když jde o administrativní orgán, tak proč je problém zveřejnit například závěry té zprávy? Jestliže ty závěry té zprávy vám dopadají do trestního řízení, tak potom je logické. A když je využíváte jako důkaz v trestním řízení, pak je logické, že je nezveřejníte. Jaký je vztah Olafu k českým orgánům činným v trestním řízení? Protože on nemůže asi nějak úkolovat policii nebo státní zástupce. On jenom vydává doporučení nebo dodává jakési podklady. Je to tak? Je to tak. Musíme si uvědomit, že Olaf je zřízen, zřízen, zřízen nařízením, to znamená, to má přímý účinek. To je první věc. Druhá věc. Jestliže Olaf zašle nějakou zprávu, nějaké doporučení, a jenom aby, abyste měl a posluchači, aby měli před zhruba, jaká kvantita toho je ve vztahu k trestnímu řízení podotýkám, tak zhruba my, jakožto nejvyšší státní zastupitelství, informujeme Olaf o zhruba 50-60 věcech nově napadlých každý rok o tom, že se vede trestní řízení ve věcech nějakých nesrovnalostí vůči finančním zájmu Evropské unie. A ročně dostaneme zpátky z Olafu zhruba tak jedno, dvě doporučení do trestního řízení. A co znamená teď ten aktuální postup, že ta zpráva Olafu bude zařazena do vyšetřovacího spisu? To je normální postup. To děláme v každé věci. Jako v okamžiku, kdy dostaneme prostě doporučení Olafu, anebo zprávu nějakou zpátky, což říkám vůči trestním, ve vztahu k trestnímu řízení podotýkám, je to tak jednou, dvakrát za rok, tak se s tím nakládá tímto způsobem a dopustit se to nikdy nezveřejňovalo. Naznačuje to, že by tam mohlo dojít k nějakým pochybením? Já se nebudu vůbec bavit o tom, co naznačuje ta zpráva Olafu, právě z toho důvodu, že je to pojato do, jako důkaz do trestního řízení, do trestního spisu, do vyšetřovacího spisu a nebudu ani, ani slovem naznačovat, co tam, co tam Olaf píše. Já jsem četl tu zprávu, tu základní část nečetl jsem přílohy, poněž toho, toho. Tisíc stran. Ano, to byl skutečně velký balík. Ale to základní jsem si přečetl, to znamená, mám z toho nějakou představu, nějaký dojem, ale bude to, podotýkám, nejvyšší státní bylo pouze adresátem té zprávy, poněvadž jsme kontaktním bodem pro OLAV a poslali jsme ji na příslušné státní zastupitelství, na městské státní zastupitelství a je na příslušném dozorovém státním zástupci a policejním orgánu, aby si s tím dále zabýval, vyhodnotil to. Ale na Šilerová dnes ráno ministrině financí zahnutí ano před jednáním vlády řekla, že pro ministerstvo je klíčové stanovisko městského státního zastupitelství, hmm. protože v zákoně 106 se hovoří o určitých podmínkách a určitých omezeních, které souvisí s probíhajícím trestním řízením. Měla na mysli ten zákon o svobodném přístupu k informacím, na který se odkazují někteří poslanci, kteří po ministerstvu Tějí zveřejnění té zprávy Olafu. Tak jaká jsou ta omezení? No, tak v současné době je to součástí trestního řízení, a to je, to je právě to omezení paragraf 11, tuším, odstavec čtyři písmeno A, právě zákona o, svobodném, o svobodném přístupu k informacím, je-li vedeno trestní řízení, tak vylučuje v podstatě zveřejnění té informace nebo podání té informace. Neměli by se s tou zprávou seznámit alespoň poslanci mandátového a imunitního výboru, který příští týden bude projednávat vydání či nevydání pánu Babiše a Faltínka k trestnímu stíhání? Já osobně, a zase je to na dozorovém státním zástupci, ale já osobně se domnívám, že se s tím Seznámit budou moci, budou-li o to stát a zřejmě, zřejmě to bude i ve stejném režimu, v jakém se mohli seznámit s vyšetřovacím spisem. Jakub Michálek, předseda poslaneckého hmm. klubu Pirátů, včera v interview Plus řekl, teď cituji, je jen otázka času, kdy se veřejnost ke zprávě dostane. Zejména ministerstvo financí bude muset jednou zveřejnit, protože byly podány žádosti o informace. Nejsou tam zákonné důvody, pro které by bylo možné odmítnout žádost o informace. Je naopak velmi silný veřejný zájem na tom, aby se informace zveřejnila. Nemá pravdu? Uh, Teď se zhruba bavíme 6 minut o tom, proč, proč tu zprávu nezveřejňovat, že je vedeno trestní řízení. To znamená, já bych musel opakovat jenom to, co jsem řekl. Je vedeno trestní řízení, je to součást vyšetřovacího spisu. A jako takové já se domnívám, že prostě by se to zveřejňovat nemělo. Byl podle vašeho názoru v pořádku ten postup ministerstva financí v posledních dnech, protože ministerstvo si zadalo právní analýzu, zda může či nemůže zveřejnit tu zprávu OLAFu, případně jakou část, protože Jakub Michálek včera v intervjuu mluvil o tom, že to je věc případně policie, ale ne ministerstva financí. Já na postupu ministerstva financí nespatří vůbec nic špatného, poněvadž si je tam byla podána ne, asi dokonce ne jedna žádost podle 106, tak je logické, že prostě si nechalo zpracovat analýzu, jakým způsobem nakládat s takovým dokumentem. Není to tak, že teď to odkládání nebo protahování hraje do karet Andreji Babišovi? Nemůžeme se na celou tu věc dívat i v tom politickém kontextu, protože 10. ledna bude hlasování o důvěře vládě? Já se na to skutečně v politickém kontextu nedívám a omlouvám se, že se tomu směju, ale já zopakuju to, co jsem říkal na začátku. Dlouhou dobu v mediálním prostoru se, se tady hrálo, proč není ještě poslanec Babiš trestně stíhaný. V okamžiku, kdy e, organičné v trestním řízení zahájili trestní stíhání nebo požádali o vydání e, obou poslanců, tak se začalo spekulovat, proč je to takhle blízko před volbami, nebo proč se nezahájilo dřív, nebo proč se nepočká, podle toho, z jakého úhlu to vezmete. A já opakuju, jedeme pořád podle jednoho a toho samého zákona, podle trestního řádu. To znamená, Jestliže mám jeden princip, že mám zásadu oficiality, legality a zahajovat musím, Tam není kam uhnout, to je jedna věc, tak musím zároveň postupovat podle všech principů toho trestního řádu. A dalším principem je, že to přípravné řízení trestní je neveřejné. To znamená, nemůžeme si vyzobávat jenom to, co se nám líbí je nějaká žáru. časová souvislost té trestně právní roviny a té politické roviny je podle vás vyloučena? Nebo vy to v tom nevidíte? No, já to v tom nevidím. Asi bychom se museli zeptat v Olafu v Bruselu, jestli teda to nechtěli náhodou směřovat, tu zprávu, proč ji neposlali třeba až za 14 dní, že? Po, po důvěře vládě. No to, já si myslím, že toto jsou skutečně otázky pro mě, tedy mimo prostora čas. Já se omlouvám, ale v tomto směru já tam nevidím žádnou souvislost. Vy jste tady opakoval ty důvody, proč ta zpráva by neměla být podle vašeho názoru zveřejněná. Každopádně Miroslav Kalousek, předseda poslanců Top 9, už napsal, že část té zprávy četl. Je to tak, že ta zpráva už postupně uniká minimálně k části veřejnosti? Máte takovou informaci? Já nevím. Já se přiznám, že já jsem zprávu obdržel, a vzal jsem ji přeposlal na městské státní vstupilství a vyřízeno. Ještě jedna věc mě zajímá. Martin Jaroš na svém Facebooku, hmm. marketingový expert, napsal, a teď cituji z jeho statusu, Před necelým rokem Maďarsko řešilo přesně takovou kauzu s Olafem. I to Orbánovo v uvozovkách zlé Maďarsko dokázalo svou Olaf zprávu zhruba po měsíci trapných scén zveřejnit. Měli strašný průšvih s výstavbou čtvrté linky metra v Budapešti. Olaf tehdy maďarským poslancům napsal, že on o zveřejnění nerozhoduje, že případná publikace je zcela v rukou národních orgánů. Maďarská vláda zveřejnila kompletní report v angličtině a opět dní. I v maďarštině. Opět později i v maďarštině. Samozřejmě to protlačil Orbán, protože cítil, že politicky na tom vydělá, aby lidi dostali to, co chtěli, tedy plný text zprávy bez začerněných míst. Jak se na toto díváte? Nebylo by i v zájmu české politiky a české veřejnosti, abychom se mohli seznámit s tou zprávou Olafu? Podle trestního řádu, trestní řád umožňuje v, jedném, v jednom ustanovení informovat veřejnost obecně o probíhajícím trestním řízení, je-li to ve veřejném zájmu. To je jediná věc. Ale neumožňuje v podstatě ten trestní řád sdělovat naprosté podrobnosti z toho trestního řízení. Ono to má totiž také svůj důvod, který se může týkat, bohužel, každého z nás. Představte si, že jedete autem a stane se neštěstí, že vám někdo skočí pod kola. Povede se trestní řízení ve vztahu k vám, Jakožto podezřelému či obviněnému, budete chtít, aby detaily z tohoto trestního zřízení, které nemusí, podotýkám, skončit u soudu, může to skončit jakýmkoliv jiným způsobem, aby se zveřejňovali, Asi ne. No ale nejsem v tuto chvíli premiér České republiky. Já, já vím, já se bavím obecně v tomto směru a snažím se vysvětlit. Jak přistupuje ten veřejný zájem, nebo jak se hledá ta síla toho veřejného zájmu? Tak ta síla veřejného zájmu na to, na to mohl odpovědět Nejvyšší správní soud. Teďka při rozhodování o jedné kárné žalobě, Nejvyšší správní soud řekl, že je to nedostatečně definované v podstatě v trestním řádu a že by se to asi mělo nějakým způsobem definovat nějakou legální definicí. To znamená, ta odpověď tam není. Vy jste, pane doktore, působil několik let jako Národní člen České republiky v Evropské jednoce pro justiční spolupráci v Eurojustu. Když znáte? to evropské prostředí. Není to tak, že v České republice vlastně čekáme od Olafu, a od té zprávy Olafu příliš? Nepřeceňuje se celý ten význam? Přeceňuje. Čím to je dáno? Má, je to, to dáno tím, že se z toho stalo politikum? Tak politikum z toho asi je určitě z té kauzy, to je, té na bílé dní. Na druhou stranu už když se čekalo na zprávu Olafu, tak já jsem se trošku tomu usmíval a říkal jsem si, že jsem zvědav tedy, co, co jednou se stane, až ta zpráva Olafu přijde, co tam bude tak převratného. Víte, jestliže vedete dva roky nějaké trestní řízení, nějaké prověřování a potom dospěte do fáze, kdy zahajujete trestní stíhání, tak tam máte určité penzum informací. Já nechci teďka vůbec, nechci vůbec polemizovat s tím, jestli zprávo Olafu obsahuje více či méně informací, než je v tom trestním řízení už z toho důvodu, že to trestní řízení neznám, poněvadž neznám, neznám spis, v životě jsem ho neviděl. To znamená, byla by to z mého pohledu čirá spekulace, ale vyplývá to zejména z toho hlediska, že zde vedete v České republice trestní řízení a zprávo Olafu bylo administrativní vyšetřování. To znamená posuzování, zda v podstatě posuzování, zda, uh, zda ta udělená dotace, zda mohla být udělena či nikoli. Já se na to ptám i v tom kontextu, že předseda vlády České republiky opakovaně mluví o tom, že ta kauza Čapí hnízdo je vymyšlená jakousi mafií a že je to účelová kauza. A zdá se, že i vysocí ústavní činitelé České republiky si spochybňují tu, ten proces toho trestního řízení, tak mě právě zajímá, jestli potom se neupínají zraky české veřejnosti k tomu Evropskému úřadu pro boj proti podvodům více, než by možná bylo zdrávo, protože i od politiků je spochybňována justice. Víte co, já to řeknu jinak. Z toho Olafu, co já vím, tak jak, jak už jsem říkal, do trestního řízení dostaneme tak jedno, maximálně dvě doporučení ročně zhruba. Co se týče administrativního šetření ve k jiným dotacím, tak tam si myslím, že ministerstvo financí by to vědělo asi přesně, že tam těch doporučení je třeba ročně asi více. Nikoho to do posud příliš nevzrušovalo, poněvadž se, to, poněvadž se to vždycky zpracovávalo celkem automaticky v České republice, až teď tedy z kauzou čapí hnízdo. Protože se dotýká premiéra. Protože se dotýká vysokých pater politiky. Já na to odpovím ještě jiným způsobem. Jestli kdokoliv ať už je to premiér nebo kdokoliv jiný z ústavních činitelů, má nějaké povědomí o tom, že ta kauza je uměle vykonstruovaná. A nechť, nechť učiní příslušné podání orgánečné v trestním řízení se tím budou, budou pochopitelně zabývat. On také Radek Vondráček, předseda Poslanecké sněmovny, už před časem vzbudil poměrně velký mediální rozruch svým výrokem v otázkách Václava Moravce, který, když budu citovat přesně, tak řekl, bude to trošku jiné rozhodování, protože budeme rozhodovat, co je lepší pro tuto situaci a pro tuto zemi, protože se jedná o člověka, který bude premiérem a bude sestavovat vládu. Tak nepodkopává i takovéto vyjádření třetího nejvyššího ústavního činitele v zemi důvěru v justici, v policii, v právní stát v České republice? Já, pokud, já jsem neviděl ty otázky Václava Mojavce, tedy tyto konkrétní, ale já mám pocit, že on to stahoval pan předseda sněmovny ve vztahu k rozhodování o imunitě. Vydat či nevydat. A to vydání či nevydání, to je skutečně politické rozhodnutí. To musí rozhodnout politici, ale měli by to poměřovat do značné míry nejenom tím zda, nebo ne tím zda, je to kauza, která bude odsouzená u soudu. To přísluší pouze soudu posuzovat otázku. Právě, vyně. jestli poslanci, když ale, nechtějí vydat, jestli potom ale, nerozhodují mě, o vině či nevině. Ne, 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 ne. Poslanci musí brát v úvahu to, a to je, to je podstata té imunity, jestli to trestní řízení není právě zahájeno, řeknu, účelově, tak aby vyřadilo nějakého politického protivníka nebo oponenta e, z politické hry. Protože to, tak argumentuje Andrej Babiš. To je podstata, ne, já se bavím obecně no, o no, no, no. rozhodování o imunitě. To je podstata rozhodování o imunitě a to je skutečně politické rozhodnutí a proto to, tato pojistka je v ústavě dána. Radek Vondráček, předseda poslanecké sněmovny, později v DVTV k tomu tématu řekl, musíme si počkat, až nám situace uzraje do té míry, že budeme mít jasně nezávisle pracující policii, jasně nezávislé státní zastupitelství. Nemáme? No já, pokud se mohu vyjádřit za státní zastupitelství, já mám za to, že státní zastupitelství nezávislé je. A myslím si, že to dokazujeme tedy právě šíří uh, různých trestních řízení, která, která jsou v běhu. Když si vezmu, ano, to není jenom trestní věc uh, ve vztahu k uh, panu Babišovi a, a dalším, ale vezměte si uh, v podstatě, já nevím, třeba trestní věc ve vztahu k uh, panu Rátovi a dalším. Dokonce justice jako taková je schopná, schopná trest, a to si myslím, že je vysoká, vysoká hodnota trestně ve trestní řízení i proti svým lidem. To znamená, máme zde odsouzené státní nástupce, odsouzené soudce. No a jak vy se, pane doktore, díváte na to, když předseda poslanecké sněmovny z hnutí, které čtyři roky má svého ministra nebo předtím ministrní spravedlnosti, tak to veřejně mluví v médiích o nezávislosti policie a státního zastupitelství. Já se přiznám, že pro mě to bylo z tohoto hlediska, právě z tohoto pohledu, co jsem říkal, to pro by mě bylo docela úsměvné, poněvadž já skutečně si celkem zakládám na tom, že státní zastupitelství nezávislé máme. A byl jsem velice rád, že nikdo další, pokud vím, už to tímto směrem nekomentoval. Mluvil jste o tom třeba s panem Vondráčkem nebo s panem ministrem Pelikánem? Ne, ne. Vysvětlovali no, jste si? No, to, tak, nemáte potřebu uspana... jim o tom říci váš názor? Já předpokládám, že pokud by měli nějaký problém, tak mě osloví. A popravdě řečeno, toto byl ojedinělý výrok. A já vám řeknu na rovinu jednu věc. Pokud bych tento výrok zvedl, a začalo komentovat někde, někde v mediálním prostoru, tak mu za současné situace udělám takovou publicitu, že si myslím, že je lepší takový výrok nechat prostě on, s minutím umřít. On tu publicitu docela měl, tak mě právě zajímá, jestli to potom nemůže podkopávat důvěru české veřejnosti vůbec v justici, když se takto o státním zastupitelství vyjadřuje třetí nejvyšší ústavní činitel a, v zemi. A máte vy důvěru v justici? Ve státním zastupitelství? Můj názor tady teď nehraje vůbec žádnou roli, zajímá mě, co no se děje. to dokteré. je otázka veřejnosti. A vy zastupujete trošku veřejnost. Jo. A podle vašeho názoru? Můj názor, já už jsem vám ho řekl, můj názor je ten, že prostě uh, máme justici a státní zastupitelství nezávislé a já jsem na to velice hrdý. Pane doktore, jak se díváte na to, že včera Andrej Babiš po jednání v Lánech s prezidentem, nebo po novoročním obědu s prezidentem Zemanem řekl, že Agrofert, který on už tedy před zhruba nějakým rokem převedl do zvěřenských fondů, už před nějakou dobou, před několika měsíci podal stížnost proti postupu Olafu Evropskému ombudsmanovi a Evropskému soudnímu dvoru. Tak je to aktivita soukromé firmy. Tak to je to je... standardní postup, když ta stížnost přišla ještě předtím, než byly dokončeny závěry OLAFu? Já se toho, přiznám, že znáte to evropské prostředí. Já se přiznám, že jsem slyšel, zaznamenal jenom tento výrok a to ještě zprostředkovaně v médiích a neznám vůbec obsah uh, té stížnosti. Tak uh, já vycházím z toho, že uh, se asi stará o svá práva Agrofert Každý, každým možným způsobem. Toto je asi jeden ze způsobů. Čili je to věc soukromé firmy a v té já, obecné rovině také vůbec... vy to mediálně znáte, s tím nemáte problém. Ne, ne vůbec já si to, to nemím komentovat. Je to, je to součást prostě nějakého jejich přístupu a to ať si dělají v tomto směru, co chtějí v podstatě. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman je hostem v dnešním Interview+. plus. Posloucháte Interview+. plus rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Pane doktore, jaké jsou vaše pracovní vztahy s ministrem spravedlnosti Robertem Pelikánem z Hnutí Ano? Já bych řekl, že korektní. Neobáváte se, že teď po nov nástupu nové vlády může být ohrožena vaše pozice, protože nejvyššího státního zástupce může odvolat vláda? Já zatím žádné náznaky nemám v tomto směru a popravdě řečeno, jakkoliv tam není potřeba uvádět důvod, já nevidím možná ani důvod nějaký. Ale to je spíš otázka asi na pana ministra. Ale vaše pracovní vztahy jsou naprosto v pořádku. Ne, my spolupracujeme, bych řekl, na běžné agenty naprosto normálně. Robert Pelikán, ministr spravedlnosti, před časem v Interview Plus řekl, že v politicky významných kauzách je v našem právu přeceňováno právo procesní, že pozornost je tedy kladena na průběh procesu, zase v něm nestala nějaká chyba, která se ale v komplikovaném případu vždycky stane. Když jsme mluvili o takových těch mm. velkých mediálně známých, ostře sledovaných kauzách, které několik let nejsou dotahovány dokonce nebo soudy různých instancí rozhodují různě. Jak se na to díváte vy? Není opravdu? v těch velkých mediálních kauzách přeceňováno procesní právo? To se netýká se jenom velkých mediálních kauz, to se týká uh, v podstatě obecně přístupu uh, k právu, tak jak ho máme zde, a já se obávám, že v České republice máme to právo hodně sformalizované až formalistické. To znamená, v tomto směru má pravdu. Myslím si, že velkou velký dá se to napravit tím, že se, že se přijme možná nový trestní, řá, nový trestní řád, nový trestní proces. A je otázka, jak se zachová potom praxe, poněvadž já mám velkou obavu z toho, že ta česká právní praxe nebo trestní právní praxe právě k tomu formalismu tíhne. To je, a... Či je to zodpovědnost politiků, že by měli přijmout nový trestní řád? Já bych to nedělal takhle, či je to odpovědnost vyloženě, poněvadž tam není jedinečná odpovědnost. Tam na jedné straně je odpovědnost toho, aby byl připraven nový trestní řád a ten, aby byl přijat, pokud možno v nějaké rozumné formě, to znamená méně formalistické. A za druhé, potom je to odpovědnost nás, právníků, justice, státního zastupitelství, policie, abychom si to samovolně nesformalizovali zase. Čili je to tak, že mnohdy, když člověk chce se domoci nějaké spravedlnosti, takže naráží na určitá formální nebo formalistická omezení. Podívejte se tam, kde nevystačíte s hmotně právním posouzením, tak tam se budete chytat vždycky toho, jestli se, jestli se nestala nějaká procesní chyba a tu potom budete rozporovat. Neřekl byste, pane doktore, že státní zástupci se stalou, stali čtvrtou mocí ve státě, jak někdy politici rádi říkají? Já si myslím, že je to přehnané. Já si myslím, že státní zastupitelství nebo státní zástupci dělají plní tu roli, kterou, která jim zákonem přisouzena. A není to tak, že to kivadlo se jaksi vychýlilo, že ještě před pár lety byli státní zástupci kritizováni mediálně a politicky, že nekonají a dnes jsou někdy kritizováni za to, že konají až příliš nebo příliš aktivisticky? <shrý> Já bych to nenazval aktivistickým přístupem, já bych to nazval aktivním přístupem. A já vždycky říkám trošku s nadsázkou to, že se některé věci nestíhaly před, řeknu, deseti lety třeba. To neznamená, že nebyly trestné. Využíváme teďka trestní zákonník, trestní řád, což jsou normy schválené parlamentem České republiky a využíváme to ku prospěchu občanů této země. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman byl hostem v Interview Plus. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji, na